Takže nazdar lidi, já jsem David a vítám vás u dalšího videa ze Simtu. Dneska tady máme trolejbus Škoda 26TR dopravního podniku Ostrava. Máme tady linku 10, takovou zvláštní trasu. Jsme v Kvasnově u prodejny a tady nejsou, jak vidíte, dráty. Pojedeme kousek až k zastávce Rolky, pojedeme na baterky a tam potom nahodíme faje neboli sběrače na troleje a dál pojedeme až na Evropskou po trolejích. Takže myslím si, že to dneska bude takový zajímavější video a můžeme jít na to. Tak, ještě než budeme pokračovat v jízdě, tak si teda tady vyhlásíme vítěze doplňkové soutěže o zlatou verzi Simtu. Máme tady dohromady 89 komentářů, ale je pravda, že to je i s mýma odpověďma, takže to se úplně nepočítá, ale je tady myslím dohromady 46 komentářů, který právě se můžou zapojit a splnili všechny podmínky do té soutěže, což je jako fakt hustý, takže moc děkuju, že jste se takhle zapojovali. Když si tady seřadíme komentáře od nejnovějších, máme dneska 21. ledna 2024 a tento komentář jsem se díval, tak tady byl daný až ještě v pátek, tady je sice před jedním dnem, ale to ještě není aktualizovaný, takže ten komentář jsem se díval včera, tak nebo předevčírem, tak tady tenhle komentář tam byl někdy v pátek, ještě ve 20. hodině nebo něco takového. Takže všechny tyhle komentáře splňují právě tady ty podmínky. Takže si můžeme dát krásně tady tenhle link, tady si ho takhle dám si ten keyword filter, tady si dám hashtag Simt. Můžeme teda vidět, že se načetl 46 komentářů. No a teďka si zvolíme vítěze. Takže vítězem o zlatou verzi Simtu na 4 měsíce se stává Jiří Chaloupecký 3229. Nenapsal teda zrovna nic jiného než hashtag chci Simt, ale to vůbec nevadí. Nebyla to podmínka tam něco napsat. Takže gratuluju a prosím teda jenom, když tak, jestli se mi ozveš na můj e-mail, který je tak, jak ho vidíš teďka na obrazovce, takže se mi ozvi a já ti pošlu právě ten klíč na zlatou verzi Simtu. A můžeme se vrátit k dnešnímu videu. Ještě si můžeme trošku před jízdou samozřejmě prohlídnout trolejbus, takže jak jsem říkal, tak je to teda trolejbus dopravního podniku Ostrava. Máme tady vůz 3732. Protože jedeme ostravským vozem, tak jsem si tady dal aj ostravský tady tyto označníky a máme tady aj ostravský nebo hlášení ostravského typu. To znamená, že nám bude hlášení hlásit aktuální zastávku před zastávkou a hned po tom aktuálním hlášení bude hlásit aj tu následující zastávku. Takže jsem vlastně dal na vás, protože někdo do komentářů tam psal, ať to takhle udělám, ať vlastně to hlášení třeba přizpůsobím právě tomu vozu. Dobrý je, že se v nastavení Simtu dá právě nastavit i tady ty označníky, já jsem tam měl samozřejmě pořád i brněnský, ale teďka tady máme takovej ostravský tým. Tak, když se podíváme teda ještě do vozu, tak můžeme vidět takhle tady takový dřevěný sedačky, moc se mě to líbí. Je teda pravda, že to je na některých místech ty tyče nenavazují na ten vršek těch sedadel, ale tak to asi nevadí. Ale jinak jako je to fakt pěkný interiér, můžeme vidět i tady ten hezký odbavovací systém, něco jak máme v Brně pípni a jeď. Takže je to jako fakt paráda a celkově tady ten modrý nátěr se mně hodně líbí. Asi chápu, že to je nějaký novější nátěr, protože dřív ostravský vozy měly takovej ten spíš bílo-modrej, ale teď je tady celý modrej a vypadá to fakt moc pěkně a i jak je takový ten černý podklad za těma světlama, tak to vypadá moc pěkně, hodně moderně. Tak, můžeme se teda přesunout do kabiny. Kabina třeba oproti brněnským vozům tak je teda rozdělená, je to ta velká kabina, takže si musíme zamknout levý křídlo dveří, a což třeba u brněnských vozů nejde. A máme tady třeba analogový rychloměr, což je normální u těchto trolejbusů, ale třeba dopravní podnik města Brna tak má digitální. Je to taková specialita Brna, bych řekl, protože jsem to ještě u jiného trolejbusu neviděl.
Tak, já se podívám, máme za minutku odjezd, takže si trolejbus probudíme. Tak, Ctrl Q, dáme ještě do druhé polohy. A teď si Alt Q, zapneme bateriový pohon. Paráda. Přihlásím se ještě do systému, už vám teda zapnu kameru. Tak, přihlásím se do systému. Tak. Kvasnov u prodejny. Příští zastávka Kvasnov u Hřbitova. Takže zastávka na znamení. Doufám, že i tady tohle hlášení vám právě, že se vám to líbí, protože mně se to třeba moc líbí. Tak, teď kdybych otevřel přední, nebo takhle tu poptávku, jo super, tak je to zamčený. Dá se s tím samozřejmě, jak jsem říkal, hrát, takže můžeme si odemčit třeba to přední křídlo, ať se otevírají oboje ty dveře, ale je to zbytečný, protože samozřejmě lidi by nám lezli tady do kabiny. Tak, ještě si klávesou je zapnu topení. Už teda pomalu, já si ještě prošlápnu takhle volant, nakalibruju. Už teda můžu zavírat dveře. Dáme si směr dopředu a ještě si odbrzdím. A ještě si tak všímám, že jo, máme denní svícení, dobrý. Tak jo, tady jsem chtěl, tady. Je to taková změna a musím říct, že ta ostravský vozy se mi jako moc líbí. Mám rád totiž, moje oblíbená barva je modrá a tím pádem se mi teda ty ostravský vozy fakt líbí. A ještě tady ty nový nátěry vypadají jako fakt pěkně. Tady jsem si říkal, že uděláme prostě změnu. Standardně bych tady samozřejmě vzal brněnský vůz, ale vy jste si tam v komentářích žádali třeba o něco jiného a že bych tomu právě mohl přizpůsobit i to hlášení. Takže to jsem udělal a myslím si, že to dneska bude fakt perfektní video. Navíc jedeme prostě teďka na baterky, co jsme ještě nikdy nejeli. A pak se tam právě nahodíme zpátky na ty troleje. Tak. Chtěl bych jet teda bez navigace, ale myslím si, že to úplně nepůjde. Ještě zkusím. Zkusím jet bez navigace, kdybych někde nevěděl, tak budu muset nahodit navigaci. Kvasnov u Hřbitova. Příští zastávka Roky. Mám teda nástup všema dveřma, ale oni nastupují prostě před nima teďka, no. Jako je pravda, že na tom trolejbusu je vyznačený nástup jako předníma dveřma, ale to je možná jenom, se chci podívat, aha, tak to je jenom v nočních hodinách, OK. Tam bylo 20 hodin až 4 ráno, myslím. Jo, takže od 20 do 4 hodin ráno, tak je nástup jenom předníma dveřma, OK, tak to jsem ani nevěděl. Nevím, jestli je to ta aktuální věc, co se týče dopravního podniku Ostrava, ale předpokládám, že jo. Tak, jinak napravo tady máme smyčku Rolky. A my tady právě už se budeme zpátky nahazovat na dráty, takže já tady musím vychytat to místo, kde se nahodíme. Máme tady Rolky, příští zastávka u pošty. Máme tady tu pomocnou střížku nahazovací. Tak, aby nám hezky půlka dveří vyšla u takového, tam je taková žlutá čára. Já si teda ten vůz zabrzdím takhle, aby jsme si mohli zapnout osmičkou tenhle pohled. A teď, když dám Shift T, tak nám krásně se nahodí ty sběrače. A teď si můžu teda Alt Q vypnout bateriový pohon a teď už bychom měli jet zase čistě na dráty. Tak, pustíme lidi. Jo, jak můžete vidět, už jsme na drátech a tady je taková žlutá čára, máme to před dveřma a nějak tak jsem si vypočítal nebo zjistil, že když právě tu žlutou čáru tu žlutou čáru právě srovnám s prostředkem předních dveří, jak můžete vidět, jak to takhle mám, jo, tak se mi hezky ty
tak mám úplně, jsem úplně v prostředku prostě těma drátama nebo těma trolejama v té střížce. Tak, můžeme teda jet. Ještě odbrzdím, máme teďka už 2 minutky zpoždění, no co se dá dělat. Tak, jak tady, potřebujeme si přehodit červenou. U pošty, příští zastávka Václava Wolfa. Oranžovou výhybku máme přehozenou, dobře. Tak, ještě nám tam někdo dobíhá, šup, šup, šup. Tady máme křížení, takže do nějakých 25 to projedem. Ještě výhybka, paráda. Ani vlastně nevím, jaký jsou ty povolené rychlosti právě v tom křížení nebo v rámci výhybek, nebo na výhybkách teda, a já tam jezdím tak 25 až 30, no. Václava Wolfa, příští zastávka Okružní. A vezeme docela dost lidí, no. Jinak jste mi tam psali pod tím videem ze soutěží, že tako tak blbě mluvím v těch videích. Bohužel, jak jsem tam někomu už odpovídal, tak mám pořád takovou, řekněme, trému z těch videí. Okružní. Příští zastávka v Osadách. Nejsem prostě úplně uvolněný u těch videí, ale snad se to prostě časem zlepší. Bohužel teďka nějaký to tam bude. Ale budu se to snažit zlepšit a myslím si, že se to za tu dobu, co natáčím, jako zlepšilo, no, ale pořád nejsem úplně svůj, no, v těch videích. Tak, tady máme oranžovou, si přehodíme rovně. No, asi bych měl radši přes ty výhybky jezdit ještě pomalej, to znamená třeba 20 až 25 za hodinu. Ono to taky záleží, jak je ta křižovatka třeba složitá, co se týče výhybek, protože třeba u té Pivovarské mám pocit, ne, někde za Hlavním nádražím, tak tam je to docela. V Osadách, příští zastávka Háje, hypermarket. Tam je docela složitá křižovatka. A tam, kde byly ty vánoční trhy, to bylo to myslím Karlovo náměstí. Mám pocit, že jo, no. Takže u Karlova náměstí, tam je to prostě složitý, ta křižovatka, tak tam prostě je asi lepší jezdit kolem těch 20 km za hodinu maximálně v té křižovatce. Taky záleží, jestli člověk odbočuje na té křižovatce nebo ne, jestli jede rovně. Takže 20 až 25 za hodinu. Třeba tady v tom oblouku, nebo tady v té zatáčce, jezdit třeba taky pod 40 za hodinu, protože tady když jsem jel jednou 45, 50, nějak tak, tak mě to prostě vypadlo. Už se na těch drátech ty troleje prostě neudržely. Teda troleje, ty sběrače se prostě na těch drátech už neudržely. Háje, hypermarket. Příští zastávka, Severní Předměstí.
Tak jak to vypadá s časem? Máme ještě na evropskou cca 12 minut jízdy. To je úplně v pohodě. Tak, můžeme jet. Je to jedna z těch delších trolejbusových linek tady v Simtu. Ale za mě to prostě tak jako vyplňuje všechno, co od toho Simtu očekáváte. O, máme tady, dokonce vlak nám pojede. Jo, to znamená, že jedeme přes hlavní nádraží nový, což mi se strašně líbí. Jedeme až z toho severu právě města Simtov. A jedeme vlastně od Kvasnova. A z Kvasnova jedeme na ty baterky, takže člověk si vyzkouší jízdu na ty baterky. Jo, pak musíme nahodit na dráty, že jo, sběrače. Takže za mě je to prostě úplně super linka, no. Severní předměstí. Příští zastávka Pivovarská. Tak šup, to je nějaká zácpa, tyjo, lidí. A už máme 2,25 minuty zpoždění, tyjo. Budu muset maličko přidat, no ale... Zase v rámci možností samozřejmě. Jak říkám, musíme se udržet v těch, na těch trolejích. Což někdy fakt v zatáčkách to má tendenci vypadávat. No. Tak, tady ještě zastávka Pivovarská. A budeme se blížit na hlavní nádraží. Semafor jsem krásně stihl, paráda. Pivovarská. Příští zastávka, hlavní nádraží. Ta Pivovarská by mohla být, je pravda, trošku dál. Vlastně v tom druhém směru máme ještě před křižovatkou, kterou jsme právě přijeli. A myslím si, že by tam mohly být obě ty zastávky, no, nějak udělaný. Protože tady mezi Pivovarskou a mezi hlavním nádražím je fakt kousíček. Tak, my se tady dáme doprava. Tady můžeme vidět i tramvaje. Musím říct, že tady vždycky, jako co se týče těch AI vozů... A počkat, já si přehodím vyhybku. My jedeme... Jo, jedu dobře. Jedu dobře. Co se týče těch AI vozů, tak tady jezdí prostě nejvíc vozidel v nátěru toho dopravního podniku Ostrava, no. Takže asi jsou prostě ostravský vozy oblíbený i u vývojářů. Hlavní nádraží. Příští zastávka u viaduktu. Tak, hezky na novým hlavním nádraží, který je převzatý, mám pocit, z Pardubic. Jo, že tohle nádraží autobusový, tady právě ten přestupní uzel a tak dále, tak je prostě převzatý fakt jako z reálných Pardubic. A vypadá to teda fakt moc dobře, takže to vám závidím, Pardubičákům. Tak, krásně tam ostravský šaliny, nebo ta tramvaje, a tady máme ostravský trolejbus. Tak, můžeme zavírat. Mám 3 minuty zpoždění, to se bohužel nedá nic dělat. Tady máme plzeňskou T3. Tak, počkám na ten semafor. Ale nemělo by to trvat nějak dlouho, ten semafor, protože je tady preference. Nevypadá to teda, že tady nějaká je, ale... Jak jsem říkal už v několika těch videích, tak by tady měla být preference MHD.
Jo, to nebylo Karlovo náměstí, ale u viaduktu. Tak tady je docela složitá křižovatka právě. A já mám pocit, že tam jedeme doleva, já se radši podívám. My obsluhujeme, jo, až tu zastávku za, takže si přehodím výhybku tady oranžovou. Tak, červenou si taky přehodíme, doleva krásně. A tady je právě strašně složitá křižovatka. U viaduktu. Příští zastávka Karlovo náměstí. Co se týče trolejbusového vedení, no. Ještě se na ní můžeme rychle podívat. Jo, takže tady můžeme vidět tyjo, tolik vyhýbek. Fakt jako složitá křižovatka. A tady se jako nevyplácí jezdit víc jak 20, jako jo. Karlovo náměstí. Příští zastávka obchodní. Tady ta zastávka by tady klidně taky nemusela být. Protože je to fakt blízko. Máme tady zastávku vlastně Karlovo náměstí, předtím u viaduktu. A teď ta obchodní, to jsou zastávky, které jsou sobě strašně blízko. Nebo ta obchodní ani zas tak ne, ale... Ale u viaduktu tak to je hodně blízko, no. Tak, zase se radši podívám, jo, dobrý. Teď to já doufám, že mám přehozeno dobře. Ale asi jo. Obchodní, příští zastávka. Ne, nemám. Jo, jasně. Takže si to musíme přehodit. Takže zabrzdím. Osmičkou si tady krásně takhle dám tenhle pohled. A myší si jenom přesunu ty sběrače. Tak, pecka. Neměl jsem to přehozený dobře, no. Ale on, jak si člověk párkrát projede tu linku, tak už pak ví. My totiž tady jedeme doprava na té křižovatce a já jsem si to nechal rovně, no. Tak co se dá dělat. Tak, oranžovou stíhám. Paráda. A už nám toho zase tak moc nezbývá. Ale aspoň pojedeme na tu evropskou. Tam vlastně je i smyčka pro tramvaje. A z evropské bychom někdy mohli jet i tramvají, takže... Dlouho jsme třeba nejeli právě tu linku 1. Nebo linku 2. Sice teď jsem měl tu zátahovou linku, nebo výjezdovou linku 2. Ale... To de facto jsme jeli pořád po studentská. Po trase linky 3. Zastávka Botická. Tak a už mám 4 zastávky, ale zpoždění máme pořád velký, no. Ale možná jsem ho maličko sundal, protože jsme měli nějak 3,5 minuty. Se radši podívám, jedem rovně, takže výhybku rovně. Tak ještě tady přes to křížení trošku zpomalíme. Tak, ještě úsekový dělič a jedem. Jako je pravda, že jsem tady trolejbusem dlouho nejel. Botická. Příští zastávka Řeznická.
Tak někdo tam, jo, ještě dobíhal tam pán. Jo, trošku jsem to sundal, no. Měl jsem 3 minutky, 3,5 minutky zpoždění, teď mám už jenom 3, no, tak... Pořád lepší než nic, no. Myslím, jako, kdybych nic nesundal, to zpoždění trošku. A tady je to teda pěkný, musím říct. Potom, až bude léto, tak to tady bude zase pěkný. Teď pořád je zataženo, dneska máme. Je zima, tak to počasí prostě není nejideálnější. Řeznická. Příští zastávka Jiřího z Poděbra. Tak a následuje naše předposlední zastávka Jiřího z Poděbrad a pak už jenom pojedeme na Evropskou, tam zaparkujeme na zdejší smyčce. Máme tam takový hezký místečko pro odstavení právě, jo, pro zaparkování. Jiřího z Poděbrad, příští zastávka Evropská. No a tady už vede linka 1, tramvajová linka 1. Škoda, že nám teď tady žádná tramvaj nejede, no. Jiřího z Poděbra. Příští zastávka Evropská. Nevím, proč se to teď zahlásilo znova. Tak, tady se křížíme právě s tou tramvají. Tak a už jenom vzhůru na tu Evropskou, kterou máme před nosem. A já jsem si to asi ale spletl. Ne, my jedeme doleva, ok. Já jsem si to spletl. Sice tady je taky, dobrý, máme přehozený, dobře. Sice tady je taky smyčka, ale já jsem si to spletl s jinou konečnou teda. Mám pocit, že jsem si to spletl s konečnou nemocnice Vřesiny. Nevadí. Tak, my vyhazujeme lidi na téhle zastávce a pak ještě tam pojedeme do smyčky. Máme tady taky smyčku, takže dobrý. Tak, neohlásilo nám to teda akorát tu zastávku konečnou. Teď jsem si tak všiml, a tak to nevadí. Tak, jsme teda na Evropské, dám si tam přestávku, tady, krásně. Tak, můžu zavírat dveře. A ještě si já zajedu do té smyčky tady. Tak, modrou si přehodím doprava. Paráda. Blinker bych mohl vypnout. Tak, oranžovou si nechám klidně doleva, tady je to asi jedno. Tak a nechám to tady odstavený u toho levýho okraje. Tak, můžu teda zabrzdit si. Krásně si takhle zhodím rychlost. Můžu vypnout i to topení. Tak, tohle jsem právě nechtěl. Ale teďka přemýšlím, čím se vypíná. Jo, takhle. Teď si tady
Jo, to zamčení dveří, to znamená, že se to dělá tečkou, klávesou pro tečku, a pak zase shift a tečka, tak si měním to uzamčení těch dveří. Takže teďka by se mě měly otevřít jenom moje dveře. Jo, paráda. Tak jo, takže můžeme jít na ukončení videa. Tak jo, takže já doufám, že se vám tohle video líbilo. Bylo to takový zajímavý video, projeli jsme si krásně trolejbusem na baterky, pak jsme na rolkách nahodili faje nahoru a byla to pěkně dlouhá trasa, takže máme tady dneska takovou ostravskou verzi celého Simtu. Takže já doufám, že se vám tohle video líbilo ještě jednou a já se sama loučím. Gratuluju výherci, no a u dalšího videa zase zdarec.